Dobrý den a vítejte na CNews. Asus dnes do Varšavy přivezl notebooky, které již před pár dny ukázal na americkém CESu a právě se díváme na ZenBook S13, což je tenký ultrabook, který je zvláštní hlavně tenkými rámečky okolo displeje. Můžete si všimnout, že na každé straně jsou to nějaké 2 až 3 mm, ale nejenom na bocích, ale dokonce i nahoře. A aby tento notebook nepřišel o webovou kameru, tak Asus zde udělal takový obrácený noč, ve kterém se ta webkamera schovala. Je to docela dobrý nápad. Podobný model jsem viděl už i u nového Lenova, ale Asus v tomto zřejmě první. A ten tenký rámeček máte dokonce i dole, tam toho Asus docílil takovým drobným trikem. Ten displej samozřejmě má tlustší rámeček, ale díky kloubu, kterému Asus říká Ergolift, tak je většina rámečku schovaná a když se podíváte, tak normálně sedíte před notebookem, tak máte na každé straně opravdu nějaké 2 až 3 mm. A jinak ten notebook je pitelný, kovový, a možná příliš těžký takhle v jedné ruce. Displej má úhlopříčku 13,9 palců, je to Full HD IPSO a uvnitř je dokonce dedikovaná grafika, je tam MX150 a jde on nejtenčí notebook, který má dedikovanou grafiku. Se můžeme podívat ještě na klávesnici, ty ZenBook mívá většinou velmi dobré a samozřejmě tento model není výjimkou, ta odezva vypadá velmi příjemně. Když se podíváme ještě na porty, tak na levé straně máme USB-C, ty jsou tam dvě, čtečku microSD karet a na pravé straně potom normální USB 3.1 a sluchátkový jack. Tohle byl takový první pohled na nový ZenBook S13. Asus nám cenu zatím neprozradil, takže se ji do článku pokusím zjistit. Mimochodem to podsvícení opět takhle do zlatova má tři úrovně a touchpad má skleněný povrch zde se čtečkou otisku prstů. Takže toto byl Asus ZenBook S13.